Dámy a pánové, naším dalším hostem je Libor Bouček. Libor Bouček, vítejte u nás, Libore. Děkuji za pozvání. Tak my jsme tady všichni jedna stanice vlastně. To je vlastně pravda, ano. Akorát vy teď děláte zpravodajství. Nedělám zpravodajství. Ne. Já si myslím, že ne, já myslím, že ne. Dělám na zpravodajském kanálu. Na zpravodajském kanálu. No, tak vy děláte to Dobrý ráno, nebo jak se to jmenuje? Nový den. Viděl jste teďko ten Nový den, teda Dobré ráno v Británii včera, co se dělo? To jsem se podíval já, jak tam dělala Meghan s Harrym dělala to interview. Dělala večer interview, pak Piers Morgan to předpokládám komentoval. No, ne komentoval, se tam zhádali, nejdřív s Oprah se zhádal Piers Morgan. Piers Morgan. Protože ona mu furt říkala, ať ji nechá domluvit, a řekla mu to asi 8krát za sebou. A on 7krát se pokusil. A mě to trošku bavilo, protože to se v Česku nevidí, až jsou všichni ukázněný a takový zaschlý. Tam to teda bylo jako... No, jasně. Rozprouděný. A dneska se pohádali tak, že Pís odešel během vysílání, pak se vrátil. A já byl úplně šťastný, já vůbec nevěděl, o co jde, a byl jsem šťastný, že je živo, jako. No, tam je celý o tom, že jako je to opravdu globální věc a tady člověk si říká, s kým by se tak mohl pohádat, já kdo mluví česky. No. Že by mohl zavolat tý Oprah, pak by se to překládalo, ono by se to ztratilo, a kdyby si řekli, pojďme radši řešit, ne, to je kde globální... jsou ty stříkačky na to očkování. Podívejte, to, ta globální věc, to je pravda, ale já vždycky připomínám každému, kdo za naříká nad naší velikostí limitovanou češtinou, to je cena toho jazyka. Jasně. Máme ho, drželi jsme si ho, je to nejsilnější znak národní identity, ale platí se krvavě. Je to tak, začíná faši, končí v Hodoníně, no. A když to překročíme, tak tam to definitivně ale končí. Na druhou stranu, Libore, kdyby se tady mluvilo anglicky, naše konkurence by byla nepoměrně strašná. Větší. Si uvědomte, kolik moderátorů by takhle vstávalo. Já bych tady nebyl vůbec. Já už vůbec, já bych ani bych nebyl v okrese. Já kdybych byl dobrý, tak bych dělal někde v Utahu takovou našu. Odpolední. Odpoledne v Utahu s Janem Krausem. A stejně byste chtěl se spojit s tou Oprah úplně strašně a doufal byste, že jednoho hned to přijde, by přijal do Utahu. Já bych se s ní nechtěl spojit. Ne. S Oprah, ona je taková moc... To není to takový element ženský pro mě, ona je takový razantní. To je jako Williams v tenisu trošku, to jsou ty... Jsou kamarádky taky, že? Já vlastně. Vím, no, to se nedivím. Ty se hledali, až se našli. To se nedivím a s těma dvěma bych nahory nejel, jako. Já jsem jednou viděl Serenu naživo. A byl podobný gauč v jednom londýnském hotelu a v podstatě tenhle gauč byla jako celá tam, jako kompletně. Že takhle si lehla... Ale dejte si bacha teďko, jo, protože jinak oni jsou schopní si to někde najít na YouTube a zažalujou vás po 100 milionů dolarů a celý život budete dělat na oprach. A to je zbytečný, tam má dost. To je pravda. No, počkejte, ale tak kromě toho, že teda děláte na zpravodajském kanále, to Dobrý ráno, zohledňujete to, že to je ráno? Zohledňuji to. Přijďte jemně po ránu. V kolik to začíná? Asi v 6? 7. 7. 7. Já jsem, tak jako začínalo to v 6 a pak... To strašný. No to bylo strašný. To bych, to nevím. V 6 ne, to vstáváte ve 3, že jo? Ne, v 6 hodin bych nenašel ani tu budovu asi. No ne, tak v 6 hodin ráno normální člověk může říct pár vět, ale úplně vysílený. A pak to nejde. V 7 je trošku už. V 7 je to lepší, ale člověk si musí uvědomit, že v těch 6, to by se člověk divil, kolik lidí už je opravdu vzhůru. Já vím. Jo, že opravdu to už ty lidi mají normálně. A tak to jsou ty, co mají různé poruchy a tak, tak oni nemůžou spát. Ne, ne, nemají. Jsou vzhůru. A pak pekaři a tyhle, oni to mají rádi, že jsou jako první někde, no. Ale mě to, já zase tak žádostivej nejsem, já můžu přijít v 10. No, se tak nehoním, ale... No zohledňuji to, tak se snažím být pomalejší. A vždycky si já říkám, že jsou to takové noviny, které bych si chtěl, aby si přečet třeba můj kamarád někde v Kolíně. To znamená tam mít kompletní ten mix toho, aby se dozvěděl, jak je venku. No to máte pravdu, no. No, aby se dozvěděl, jak hráli ty oblíbený hokejový týmy třeba v noci. Ne, to máte pravdu, tak to je ten koncept. A já jsem koukal tady, než byla ta hádka, tak on řekl, dneska se budeme bavit o rozhovoru Meghan s tím. A to řekl, a to se objevilo 8 obrazovek nebo 10. Tam byli všichni taky vzhůru hosti. Všichni ze všech kontinentů. A hned jsem si říkal, to je ten globál, že jo. A 10 obrazovek. U nás máme 2, jedna je v Písku, druhá v Krumlově. Špatně tě slyšíme, Jardo. Mohl byste popojit, jak říkají vždycky v rádiu. Hele, ale já říkám, vy jste někde na Marsu. Ale ještě je tam k tomu ta varianta, že vy si jako v těch 10, až to skončí v 10:30, sednete a napíšete si jako ten plán na to ráno. Jo? Jo, že by bylo třeba dobrý zavolat premiéra.
jo, aby řekl, jak to teda je. Jak to vypadá. Když nebude premiér, no tak zkusíme vicepremiér. Ano. Kdyby nešel ani ten, tak náměstek no. jeho. A pak to končí v tyči, říkáme, hele, teď ten náš redaktor to ví taky. Se ptáme Jardy, no tam je pořád, že? No protože když se jim člověk se snaží dovolat, tak mi řeknou, no to ne, hlejte se v 7, to spíš jako ne, to my, když tak pošlem to. Takže je to těžký, že ta vůle jako někoho vůbec přesvědčit. To, že tam jde ten moderátor v mý pozici, no tak já to mám v té smlouvě, tak to se snažím dodržet, že jo? Když je tam napsáno, abych tam byl, tak to je dobrý tam přijít. Ale tyhle ty lidi, kteří jsou respondenti, tak ty přesvědčit, aby vstoupili, je to nejtěžší. To je jedna věc, druhá věc je pak tyhle ty technikálie, to já vždycky v rádiu jsem fascinovaný, jak říkají, spojíme se s naším zpravodajem z Hradce. A to ještě někdy švindlují, on je vedle v kanceláři a dělá, že je v Hradci. V rádiu to jde, no. No. V rádiu to jde, v televizi to dělají taky, ale musí mít tu kameru na chodbě, no. A stačí ale hezký takový jakoby plakát Hradce. Dají tam kus fotky stromu, jakože no. někde. A oni řeknou, a oni říkají, nějaký Jaroušku, blbě slyšíme, mohl by si popojit. Já říkám, tak ať popojde do Prahy, hele. Může přijít do toho studia rovnou. No a vždycky to vypadá, že nejhorší spojení mají ty média. Jako kvalitu toho spojení. Jo, je to, tak ale ono je to tím, že člověka to tam dráždí. Že? No a je to ta kombinace toho obrazu, zvuku, ono to jako vypadává, pak najednou tam jde těma kabelama, ale je to tak. No. Naštěstí se nám jako vzpomínám, asi se nám to stalo xkrát, ale vždycky je dobrý vlastně v tu chvíli dělat, že jsme s tím jako počítali. Víte, že udělá tu tečku. No, jsme rádi, že tě neslyšíme pořád. No je to jediná varianta. No. No tak je to pravda, že nic se dělat nedá, než případně říct, že neslyšíme a že se spojíme za chvíli a tak dále. No ale tak, ale vy jste byl vždycky jako systematický, tak jsem si říkal, že tohle by pro vás mohlo být dobrý. Taky sport jste dělal výborně, no. To děláte taky ještě? Jo, dělám. No tak vy jste na tohle nadaný jako systematik, jako koncepční. Je to no mám to rád ty plány, ono pak většinou, ale jako je dobrý mít ten plán, který když nevyjde, tak člověk jakoby Ne, ale polovina lidí není schopná ten plán sestavit, zejména ne v téhle oblasti práce. To vy umíte, to jsem viděl. Odevřu, mám ten notebook tam. No, že jste tak jaksi vybavený i organizačně, protože tady málo lidí umí něco organizovat, všim jste si v Česku? No v poslední době jo, to vidíte. Ne v poslední době, vůbec. Jako to není národní talent něco organizovat. To vidíte na dopravě, značky. Jo, to je fakt. Objížďka, to je chvíli a pak už je tě, jak umíš. A nebo ale tři jsme dali a zbytek nebo, to nějak a nebo je dojede. Značka zavřeno a doleva teď. Ale ne, že by to bylo třikrát. To není takové, máme jiný talenty, ale tenhle nemáme. Jo, to je pravda, no, že když to člověk srovná třeba s tím Německem, který je kousek, tak tam skutečně. No tam nezabloudíte. Ne, tady, ne. Tady je to dobrodružné někdy. No. Ale druhá věc je, myslím, že i v našem oboru těch lidí, co umějí si to organizovat, tu vlastní práci je málo, nebo si to připravit. Tak já se k tomu dostal, k tomu oboru, co dělám vlastně náhodou, protože jsem studoval produkci a chtěl jsem dělat jenom tu organizační práci. Jo, vy jste studoval na Damu produkci, no. Tohle Terezio, nepítej to. Ne, dobře. Mám jí to dát, nebo? No, ona si to možná vezme sama, ona až jí to osloví, ono to na ní promluví, tak jo, už právě to na mě promluvilo. Není to kytka, ale má to na taky mě to řeč. Právě pro už jsem až ta voda řekne, vem si mě, Terezko, jak ona si vezme. A my už si spolu tady povídáme s vodou. Na ní věci mluvěj, no. Tak tam mě to bavilo to organizování, pak jsme organizovali, nebo jsem jako byl v rámci produkce na nějaký televizní pořad a nějak se stalo, že nepřišli ty moderátoři. Když jsem to organizoval, tak se to dalo zařídit. Jo. No, tak jsem řekl, že bych to zkusil a vlastně od té doby to jako dělám. No. Ale je to asi, je to dobrá kombinace, ale já myslím, že i ty lidi, co to dělají venku, tak to v sobě musí mít, že to je nějaký aspekt. Vy jste taky systematik. Ano, já jsem taky systematik. Organizátor. Naší rodině největší. No, to znamená, že já myslím, že to je prostě jako ta kombinace je důležitá. Já teda měl štěstí opravdu na lidi bohemsky založený okolo. Takže u mě být systematikem nebylo těžký. No ale vy jste takový systematik, že teď máte čestý miminko, že jo? No. Papečka. Papečka, ano. To. Jak je starý? Narodila se před 22 dny v úterý 16. ve 21.53 v katastru Královských Vinohrad na Praze 10. No, vy jste trošku přesystematizovaný. Ale tak gratulujeme. Děkuju. A my máme holčičku Esté, čerstvou. Ano. Tak jim oběma gratulujeme. Vyříďte jim od nás pozdrav. Teď mám pro vás otázku do pranice. No. Který je pro holčičku a který pro chlapečka? Tak já dám se, ať vybere otec holčičky. Já jsem
Jedna z prvních reakcí, když se to narodilo Davidovi, tak jsem napsal, že je to dobrý, že už máme, známe nějakou mladší holku. Tak teď už mi to přijde, když začíná taková svatba, že jste to jako budoucí tchán pojal ve velký. S tím tchánem, tam to přeháníte, pojď, tatínku. Pratchán teda, pratchán. Ne, tam to přeháníte v jednom, no. Že u té holčičky, no tak pánové, nabídněte si na oslavu vašich nových přírůstků a dětí. Ale chtěla tý... říct, že na mě mluví ten růžovej hodně. Mluví na vás, jo. Ale jako vyloženě volá teda. Terezo. Prostě to slyším, nemůžu to přeslechnout. Užijte si to. Ježiši, dobře. Můžete to rozdělit. Já to musíte vy, kluci, každý ten svůj dort. No každý to musíte. Řízněte do toho svýho. Do svýho dortu, za holčičku to musíte. Já to pak jenom spapám, jo? Holčička je růžová, no. Je divný ze zad do růžový holčičky. Ale tak jdi ten... okolo, tu nech v celku, tak neřejtej do ní, ne? No, musíš no, tak. Ať ne. Ona je v celku. Ale ten je vymazlený. Chtěl jsem říct, u holčičky je nepříjemnost, že se tam jako ve starých časech čekávalo věno. Což byl úplnej nesmysl. A já jsem jenom říct, že my jsme v tomhle moderní, takže Ester jako jenom mít nebude. Já jsem toho zjíst jako hovado. Já se snažil být trošku... To nevypadá moc optimistické. To je strašný. To ta holčička. A víš, jak to bude, až ona to za 20 let uvidí, řekne celý táta. Já jdu systematicky, ale dopadlo to úplně stejně teda. To. Dneska budete tak laskavá, že byste to vyjmula nějaké. To máte teda jako dárek pod pana Hrádka, abyste věděli, který tady vidím, je. Vidím, že na to máme i jako nástroj, že to bude taky zajímavý. No tak si to... Ježíš, ale tohle je opravdu úplně excelentní. To děkujem panu Hrádkovi. No. Já jsem čekal od něj lecos, ale teda... tohle je teda... Ne, to jsou vynikající dorty, já trošku to žral předtím, než jsme sem šli. Tenhle jste? No jiný takový jako podobný, co byl pro bezdětný. Kdyby nebyl rok, jaký je, tak na to hamtneme rukama, protože to úplně nejde vyndat, ale... Ne, to musíte to umět, Terezo. Musím to umět. Já jsem to možná říct mám. No dobrý, umíte to. No. Tak, on jako mě koukej hodně teda. No, tak to si dáte, na koho volá modrej? No tak já... T... No, vidíš. No tak je to nech na počest... Vy. Ne, je to na počest vašeho syna. Ale zase na druhou stranu je to jakoby... Ne, to je... Jako hostitel by podívejte. Měl... Podívejte. No dobře. To je na počest vašeho syna. To je na počest vaší vnučky. A pokud jde o moji vnučku, tak... Na počest tvýho kovíka. Takhle, tohle je jediný věno, co ta holka dostane. Abyste nečekal nějaký ne, zase, to že jo. Já, to ale vůbec... ono dneska už to padlo, dneska je všichni ty předmanželský smlouvy. Pro mě je jenom divný, že nemáme respirátory u toho. Jinak je to parádní. Tak. Ale to budu tak ty si vem na počest tady. Esterky. Jak se jmenuje chlapeček? Albert. Albert, no to... No, já si vemu tady ten dietní kousek. Nebo na ní volá, tak ji ne. Ježiš, na mě vykřiknul ten růžovej taky. A celý, že jo? No. Teď na mě vyjeknu. A co já, Honzo? Takže no. Růžovej, jo, růžovej, jo? Kdybyste byla tak hodná. Já ho nechtěl, no a když ječí, tak... Já chci k Honzovi, jak krmí ty ptáčky. No, no ale prosím vás to, vůbec to u nich to musí být zajímavý, že na ní takhle volají věci. Já jsem to poslouchal, že to je. No. Je to zajímavé. Ale my jsme si říkali s Davidem, že teď žijeme vlastně úplně ve stejném světě, protože člověk hledá v tom domácím prostředí jako nějaký význam, jako ten muž. Jde, tak se zase posadíme. Davidku, ty můžeš nabídnout taky kapele, tak jestli tady můžete vzít. Takže já mám obsluhovat normálně. Vždycky, když z vás někdo bude mít dítě, tak možná pan Hrádek vám pošle dort. A my si tady sedneme. No tak to se vám samozřejmě promění život razantně, zejména v pocitu zodpovědnosti. No to jo, ale jako člověk hledá v těch prvních dnech vlastně svůj význam v té rodině. V rámci té stavby, kde je ta matka, která samozřejmě má to pouto, to je jasný. Ano. Pak je tam no, není, teda... někdy není. Jo, jako, jo. No, no tak jsou matky, který dokonce přijde muž do porodnice. To jsem měl já hrůzu, když si přijde do porodnice a ta žena ho odmítne. To dítě, jo? Ne, toho manžela. Jo, toho manžela, no tak to jo, to chápu. Už ho nikdy nechce vidět. Já byl našponovaný jak na drátě, když jsem tam šel. Siana řekne už nikdy, nebo Ivanka. No, a oni byli šťastní, když mě viděli, protože jsem jim povědomej tenkrát. Ale počkejte, to bychom měli tady říct. Albert si to jednou pustí za pár let. Jakou máte představu, co byste si tak představoval, že by Albert tak jako, kam by směřoval, nemyslím, co bude dělat za profesi nebo něco takového, ale takový směr, jako spíš matematik nebo umělec. Já... No nebo si to pustí, tohle, no ne, co teď řeknete.
Pusťte na kameru, aby vás tam dobře viděl. Alberte, milý Alberte. A budeš... Teď ti táta tady zavěští tvoji budoucnost, tak pokusně. Milý Alberte, žijeme v době, kdy spousta lidí dělá jako koníčka epidemiologii, virologii. Tímhle směrem nechoď, buď slušnej a dělej vlastně, co chceš, ať to přinese trošku peněz a hlavně, ať máš z toho radost a ať je to legální, pokud možná. To legální jste řekl tak jako už prozebně. A bylo to na poslední míru. Ať vyděláš trošku peněz, tohoto a je to legální. Tam moc víry nebylo v tom. Ne, ti mu to úplně znehodnotil. Protože taková věc neexistuje tu rád. No ne, tak on si to jednou pustí a bude to s tím konfrontovat. Jsem zvědavý, s tím přijde, tak ti povedlo se to. Akorát to poslední se nesplnilo. Ne, to je ještě dobrý. Jo. To je ještě dobrý. Horší je, když za 30 let sedíte u stolu s opilým synem a on říká, viděl jsem ty tvoje žvásty v televizi. Libor Bouček! Thank you.